Posloucháte báseň na každý den. 8. října 1962 se narodil Pavel Kolmačka, český básník a prozaik. Básně jsou ze sbírky Wittgenstein Běžáka vydalo nakladatelství Triáda v roce 2014. Pavel Kolmačka, Wittgenstein Běžáka Die Welt ist alles, was der Fall ist. Svět není, co není, je to, co je. Rodí se bez bolesti, jako se sráží sír a věci i andělé se rodí jako v síru červy. Topolem letí straka. Pes štěká na pošťáka. Po cestě za řekou jde děvče pro mléko. Vesmírem rozléhá se lomození konví. Tkáň faktů v přítmí školní třídy. Příklad na tabuli Mapa a vycpaná sova. Učitel Wittgenstein u slepovaného okna, křičící rozjetřený. Co s váma, s takovým prevíctvem, povlem, chcete mě zabít? Vy nehorázní, nechápaví, zlí a líní z praci, pometla. Kam civíte? Za, Za řeč. se dívejte, do světla fackuje žáka, třídního komedianta, teď mu to spočítá, jak šeškovsky vrávorá a pro větší efekt pro padá. Pro boha, vždyť leží bez vlády. Co říci? Logika se ztrácí. Ani čurat už nikdo nechce jít? Nikdo se neodváží smát? Přinese, prosím, někdo trochu vody? Za řekou řeči je ticho, tma. Slunečné odpoledne. Řeč znovu plyne. Proud bliští se v slunci rozmlouvání. Pod hladinou číhají ryby velké jako lidská stehna. Uprostřed, kde je tok nejsilnější, Sonou se prkna, kufr, o život zápasí loďka, nafouklá peřina. Vyznatý večer. Svět na druhém břehu zasíná. Vesmíry, verand, kůlen, půd. Okno kuchyně, vesmír. Studna v zahradě, vesmír. Do studny hrouží se vesmír út. Sám sobě vodu, kroky duní chodbou, na schodech škobrtám o rezavé vědro, žárovka nezahání tmu, trubka zabočuje za roh, dveře přikládám ucho, pruce trhnu a položím plnou misku, přibouchnu, jako oživot za roh schody podvou bez dechu, bez konce, chodbou. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.